Já vás zdravím, tady Geekboy a chytrý reproduktor Google Nest Mini, tak už asi znáte. Párkrát jsem vám ho ukazoval, když tak se můžete podívat i na podrobnější video. Ale teďkon mi přišla tady na testování naprostá novinka Google Nest Audio. Je to zase chytrý reproduktor, jenom teda v trochu větším rozměru a hraje teda už naprosto špičkově. My se dneska na něj trochu podrobněji podíváme a ukážeme si, co všechno umí. Mně se líbí, že Google tady s reprákem Nest Audio pokračuje ve stejném designu, jaký začal u Google Nest Mini. Takže já když už tyhle malý repráky mám buď to tady ve studiu nebo doma, tak to můžu hezky sladit s těma novýma reprákama, pěkně to k sobě pasuje. Jinak tady máme zase takovou tu síťovitou texturu nebo síťovitý povrch, je to zase z recyklovaných materiálů, ten vnějšek, ta síťovitá textura, tak je z recyklovaných plastů a vnitřek máme z recyklovaného hlínku. Tenhle reproduktor se prodává zase v několika krásných barevných variantách, jsou takový možná neutrální, takový pastelový barvy, světle modrá, světle zelená, světle oranžová. Já když jsem ho kupoval na Alze, tak tam byla bohužel pouze dostupná zatím tahle tmavě šedá, a nebo tahle světlejší šedá, jiný tam zatím nebyly, ale podívám se, jestli už to prodává i nějaký další e-shop a když tak vám je zase na linku dole pod video. Jinak teda rozměr tohohle repráku jak je zajímavý, nebo celkově to provedení, je to takový vajíčko, zaoblený vajíčko, možná bych to takhle nějak trochu přirovnal. A když jsem koukal na nějaký fotografii, ještě než tenhle reproduktor vyšel na trh, tak jsem očekával, že to bude výrazně větší, ale pořád si tenhle reprák zachoval takový hezký kompaktní rozměry a na výšku je to samozřejmě teda větší než Google Nest Mini, ale že by to zabralo větší plochu na desce nebo někde na stole, tak to ne. Já musím říct, že už mám skoro roční zkušenost s těmahle reprákama Google Nest Mini a spousta lidí se bojí, že ta síťovitá textura, že se časem buď to poškodí, nebo že se to zapatlá, že to už nebude vypadat tak hezky, ale i po tom roce musím říct, že to vypadá naprosto stejně, pořád si to drží stejnou barvou, nevidím tam žádný defekty, takže tohodle bych se určitě nebál. Tlačítka pro ovládání hlasitosti, pauzování muziky a tak podobně, tak zase máme velmi šikovně schovaný pod reproduktorem, jsou to takový dotykový plošky tady nahoře, takže je super, že to nějak neruší ten samotný design, nevidíte tady žádný čudliky, takže to se mi líbí. Ale na druhou stranu, když k vám přijde domů návštěva, chtěli byste jí říct, ať sníží hlasitost reproduktoru, tak asi nebude úplně vidět kam šáhnout, protože neuvidí právě žádný čudliky, ale pro vás, kdo asi budete ten reproduktor stejně využívat nejčastěji, tak tohle nebude žádný problém. Na zadní straně reproduktoru ale už jedno tlačítko máme, je to takový posuvný tlačítko, který buď to zapíná, anebo vypíná mikrofon. Samozřejmě většinu času to budete mít zaplý, ale kdybyste doma měli nějaký soukromý konverzace, tak si to jednoduše vypnete a Google odpojí všechny mikrofony, takže máte 100% jistotu, že vás potom neodposlouchává. Ale spíš se mi to třeba hodilo na to, že když jsem tak nastavoval oba reproduktory najednou, říkal jsem toho kouzelný slovíčko, tak vždycky se mi zapínaly dva mikrofony, ale když jsem chtěl reagovat pouze s jedním, tak u toho druhého jsem to jednoduše vypnul. My si teď Google Nest Audio pojďme zapojit, tady vidíte, že máme takovou zdířku, kam bude pasovat náš adaptér, který byl samozřejmě součástí balení. Je to adaptér s evropskou zásuvkou, což je fajn, protože když jsem si přibližně před rokem kupoval Alexu, podobný reprák jako Google Nest Mini, mám ho tady vedle, tak tam byla americká zásuvka a sice jsem dostal adaptér, ale s americkou zásuvkou to asi není úplně ono. Takže tady máme evropskou a my si ho pojďme zapojit. Tak tohle je takový ten typický uvítací zvuk chytrých reproduktorů od Google. Já už ho mám spárovaný, takže on se teď asi už pravděpodobně hnedka naplnil na moji Wi-Finu, ale spárování probíhá velmi jednoduše. Pouze si stáhnete aplikaci s názvem Google Home, jestli ještě v telefonu nemáte, je jak dostupná Google Play Store, tak i v App Store a tam jednoduše přidáte zařízení. Asi vám to ukážu jako na obrazovce. Já si teď s váma zapnu aplikaci Google Home, aby jsme se všechno podrobněji ukázali. Asi jako věc číslo jedna, tak si tam hnedka budete chtít napárovat nějaký předplatný muziky, abyste mohli poslouchat. A to uděláme velmi jednoduše, půjdeme přes pusko, půjdeme do Music a tady si vybereme naše předplatní. Já už tam mám YouTube Music a Spotify, ale dáte tam třeba i Pandoru, dáte tam Deezer. Pozor, Apple Music sem nedostanete. Jinak určitě doporučuji vždycky nastavit jazyk vašeho telefonu do angličtiny, protože pak v aplikaci Google Home budete mít více funkcí a právě tam najdete i tohle nastavení toho předplatního. Nevím proč, ale v češtině jsem tam tuhle základní věc nenašel, takže na to ještě tak pozor. Teď už máme nastaveno, no a teď co stačí říct, tak jenom play chill music. A když tomu dáme chvilku, on začne hrát. Sure, check out this chill music station on YouTube Music. A už ne, radši to trošku slyším, protože ať nemám nějaký problémy s autorskými právama. Každopádně chci vám ukázat nějaký šikovný funkce. Já když si otevřu aplikaci YouTube Music a otevřu si nějaký song,
Tak tady vidíte vpravo tlačítko Chromecastu a já mám právě možnost kterýkoliv song, kterýkoliv playlist odesílat do konkrétních zařízení. To první, to je televize, to můžeme jako ignorovat, ale ty další věci, jak jsou zajímavé, protože Big and Small, co tady vidíte, tak to je moje stereo zapojení tohle většího repráku a toho menšího. Tohle je právě skvělá funkce, že když si chcete udělat nějaký multiroom řešení, tak buď to si můžete koupit reproduktor jako Sonos, a nebo si chcete právě hodně chytrý reproduktory, jako třeba od Google, který jsou na to skvělý, tak si zakoupíte ty a potom v aplikaci Google Home tak si nastavíte do stereo modu a oni vám takhle krásně ozvučí celý byt a tohle ikon hodně často používám. No a pokud byste chtěli taky si vyzkoušet to stereo zapojení, tak stačí pouze zase tady přes pusko, dáme tu třetí možnost, což je Create Speaker Group. A teďkon by se nám měly najít oba reproduktory a naprosto skvělý je to, že můžete zapojit jeden větší reproduktor, jeden menší, nemusí to být vůbec stejný reproduktory, takže jestli už máte doma právě jako já, starší Nest Mini, tak je zase skvěle propojíte. Tady byste jenom takhle označili oba, dáte next, nebo nemusí to být ani oba, kdybyste jich měli doma pět, tak si zvolíte jenom třeba nějaký konkrétní tři na nějaký konkrétní žánr nebo něco podobného. Teď to jenom pojmenujeme, já tam dám třeba se Big and Small. Dáme next. A nyní by se nám měla vytvořit skupina a právě tahle skupina tak se promítne do těch dalších aplikací, ať už to bude právě Spotify a nebo třeba YouTube Music, kde dokážete na jedno kliknutí právě odeslat nějakou hudbu, nějaký playlist do právě těch stereo reproduktorů. Já musím říct, že Google Nest Audio tak primárně využívám právě na tu muziku, protože za prvý nemusím pořád čáhat po telefonu, abych si spustil nějaký song, vždycky řeknu kouzelný slovíčko. Play some music, on mi to krásně namixuje a vlastně Google, to je přeborník umělé inteligence a nějakého doporučování obsahu, takže ten to má opravdu zmáknutý a tohle se mi líbí, ale zároveň Google Nest Audio tak hraje naprosto špičkově. My tady máme 75mm basový měnič, 19mm tweeter pro ty vyšší frekvence a na rozdíl od Google Nest Mini, tak už hraje takhle přímočaře proti vám. Google Nest Mini to byl reproduktor, který se snažil odesílat zvuk všude možně, byl to 360 stupňový zvuk, ale z praxe se to moc neosvětilo, protože to nebyl reprák, který byste si dávali do prostřed místnosti, je to reprák, který si dáte někam třeba vedle televize, na stolek, dáte si to někam do rohu, takže tam 360 stupňový zvuk určitě nepotřebujete. Google Nest Audio ten se zaměřil primárně ten zvuk, který jde proti vám a myslím si, že to byla dobrá volba. Máme tady naprosto krásný jako čistý zvuk, zároveň Google Nest Audio tak si trochu průběžně hraje s equalizerem, aby upravoval vlastně tu kvalitu zvuku, když si pustíte mluvený slovo, spíše se zaměří nějaký ty středy, vejšky, když hraje muzika, tak se to upravuje třeba podle toho, jestli hraje popová muzika a musím říct, že po zvukové stránce hraje fakt skvělé. Jinak jak teďko vidíte, tak ty ledky máme zbarvený oranžově. Normálně jsou bílý, ukazují třeba stav hlasitosti, ale takhle oranžově se zbarví, když vypnete mikrofon a to se mi teďko právě hodilo. Mně se to hodilo, protože jsem říkal teďko ty kouzelný slovíčka. A vám se taky může hodit, až třeba budete koukat na YouTube právě na nějaký návody, jako jsou tady, tak si to jednoduše vypnete, aby se vám pořád nezapínal. Ale já vám to samozřejmě trochu vypívám, aby vás to nerušilo. How are you? I'm okay. I hope you and your loved ones are safe and healthy. How can I help today? Nothing, thanks. Loud and clear. Tohle teda, jak vidíte, není jenom reproduktor, který vám přehraje muziku, ale je to i chytrý reproduktor, kterýho se můžete ptát na různý dotazy. Může to být třeba i nějaký vtipný dotazy. Tell me a joke. Why can't you trust an atom? Because they make up literally everything. Jinak ráno mám potom u něj nastavenou třeba i šikovnou ranní rutinu, řeknu mu good morning, on mě taky pozdraví a zároveň mi třeba řekne, co mám dneska v kalendáři, jaký bude počasí, potom mi tam třeba pustí ještě radiožurnál, kde jsou tak nějaký základní zprávy z České republiky, takže tohle je ráno hodně šikovný. Zároveň třeba, když vaříte, můžete si u něj nastavit časovač, zase se řeknete set timer for 10 minutes, aby vám třeba pohlídal, jestli máte něco v troubě, pak se vám samozřejmě připomene, začne pípat, takže tohle taky naprosto skvělý. Je to takový hodně šikovný společník, samozřejmě zatím umí pouze anglicky, ale jak jsem vám ukazoval už moji recenzi chytrých hodinek TicWatch Pro 3, tak tam už funguje velmi šikovně česky, dokonce už někteří mají češtinu třeba i v telefonu a pravděpodobně, nebo je velká pravděpodobnost, že čeština do Google repráčku, chytrých repráků, tak se dostane výrazně dříve než třeba u HomePodu od Apple nebo třeba do Amazon Alexy. No a další obrovský využití tohle repráku tak je v chytrý domácnosti, kdy vy si na ní dokážete napárovat spoustu zařízení z chytrý domácnosti, ať už to jsou e-light žárovky, samozřejmě třeba tady víte na obalu IKEA, Philips Hue, to všechno tam napárujete a potom všechny ty zařízení dokážete ovládat skrze hlas, což je zase velmi šikovný a nemusíte pořád pro všechno tahat telefon.
Takže já tady mám zase napárováno spoustu věcí. Mám tady třeba právě napárovanou tu televizi 65+7304, to je Philips TV, kterou jsem vám ukazoval, když tak se podívejte. Je to právě skvělá televize, která má zabudovaný Chromecast, takže já ji takhle můžu napárovat šikovně do Google Home aplikace. No a pak jenom řeknu, play Geekboy on YouTube. No a televize se potom automaticky zapne a hnedka začne přehrávat moje video, takže to je skvělý. Sice ji potom nedokážete vypnout, tam je nějaký omezení právě v tom Chromecastu, což je trošku škoda, ale zapnout ji teda můžete a to je paráda. Jinak teda dále vidíte, že tady mám třeba termostaty, termostatický hlavice, takže já můžu říct set thermostat to 22 degrees. All right, setting two thermostats to 22 degrees. A automaticky se ty termostatické hlavice nastavily na 22 stupňů Celsia, takže ty konce mi tady ve stylu začne vyhřívat, začne vytápět, takže taky paráda. A potom třeba tam mám napárovaný zase přes Homey 2.0, tam mám napárovaný nějaký žárovky za mnou. A když řeknu turn all lights off in my recording room. Got it. Turning 5 lights off. Tak se mi automaticky zase vypnou vlastně žárovky, které mám za mnou, a to tam zpátky. Turn all lights on in my recording room. Sure, turning on 5 lights. A je také naprosto skvělý, že jak chodíte po bytě, nemusíte vždycky všude vytahovat telefon, jednoduše mluvíte na tyhle svý asistenty, který zase můžete mít, jak jsem říkal, rozmístěný všude možně podle toho, jak vám to bude vyhovovat, a takhle třeba ovládáte právě i tu chytrou domácnost. No tak jo, za mě je Google Nest Audio aktuálně asi jeden z těch nejlepších chytrých repráků, který ty konce ženete. Ony Google Nest Mini byl naprosto špičkový, celý rok jsem ho používal, dokázal jsem na ně taky předávat muziku, neměl jsem žádný potíže, má úplně totožný funkce zároveň za nižší cenu, ale co si budem povídat, já kdybych tekon kupoval něco pro právě přehrávání muziky, pravidelnější přehrávání muziky, tak bych šel do Nest Audio. Ten zvuk je výrazně lepší, jako i probasovanější, je čistší, dokáže zároveň přehrávat na vyšší hlasitost a ten zvuk se za stolik nedeformuje. Takže opravdu na nějaký pravidelnější přehrávání, tak bych zvážil Nest Audio. Ale pokud chcete něco cenově dostupnějšího, co bude mít stejný funkce, Nest Mini pořád naprosto výborný a případně se můžete podívat na tu podrobnější recenzi, kterou jsem vám nalinkoval v tom odkazu v kartě. Jinak teda, já jsem ho kupoval na Alze za 3200 Kč, tedy 118 euro. Není to samozřejmě levná sranda, ale vzhledem k tomu, co všechno umí, že s tím dokážete ovládat chytrou domácnost, ovládat přehrávání muziky, interagovat s tím, ptát se nějak, nebo mít tam nějakou ranní rutinu, mít tam kalendář a všechny tyhle šikovné věci, tak já si myslím, že za tuhle cenu to naprosto stojí a bude to takovej šikovný pomocník do vaší domácnosti.